Tahle přednáška bude mít asi 90 minut a bude mít 2 výrazný vrcholy. Řeknu vám něco o divadle, ale taky o filmu, protože, nebo takhle, já vám něco řeknu o filmu, ale taky o divadle, protože momentálně pracuji v divadle. Dneska večer máme premiéru. Žáby. Od Aristofana, to je autor. Představení začíná až v 7:30, takže máme spoustu času. No a kdybych se tady třeba trochu zakecal, tak je tam kolega, takovej mladý rekvík a ten to všechno připraví. Nechci se chlubit, ale jako rekvizitář patřím do první ligy. Na filmovém place jsem strávil 6,5 tisíce natáčecích dní. A to je hodně. Jsem takzvaně vytočenej. To je odborný termín. Takovýhle termíny tady občas budu používat, kdyby něco nebylo jasný, vysvětlím později. Rekvizitář, když je samostatný, když přemýšlí, tak dokáže přijít s řešením, který se ve výsledném filmu objeví. Protože když kameramanovi nabídnete dobrou rekvizitu, tak on vám na ní udělá detail. A na to vemte jed, že střihač takovej záběr do výsledního filmu střihne. Protože střihač je unavený z herců. Rekvizita, když na to přijde, vždycky zvítězí nad hercem. A to vám řekne každej. Tak to je ono. To je zlatý hřeb téhle přednášky. Rozhovor. Já mám dát rozhovor. To si snad dělají srandu, ne? První rozhovor s rekvizitářem v dějinách. Proč bych jako neměl souhlasit? To je jasný, že souhlasím. Akorát se do toho zase budu muset vpravit, protože já jsem nedával rozhovor nějakých 53 let. Tak jo, tak já jdu zavolat.